shoes. Have those hipsters on one time. I said it, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop clapping. Takže čau čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa tady ze hry World of Tanks Blitz. Já už mám pár tanků, reštuga. Akorát jsem se teďka zapl a našel jsem tu tento tank. Jdeme se za něj dát asi bitvu. Co vy na to? Jdeme? Yeah. Jdeme. Let's do this. Už na to hezky vyhledává bitvu. Yes, pevnost bez naděje, tu mám rád. Teda možná trošku víc na hlas. Jste to slyšeli, tak fajn. Super. Jdeme šoupnu sem, aby se mi tady nepřekážel ve hraní, tak. A nevím, jestli tady to berte jako ochutnávku této hry. Ten tank se mi dvakrát moc nelíbí, je velký jako kráva. Koukám, že než jsem jedinej, tady to mají všichni. Tady mají všichni MK1 Heavy Tank. Zkusíme se vystřelit. Bam! Tak tomu říkám dělobůh. MK1 Heavy Tank je náš tým a nepřátelský tank se, nepřátelský tým se skládá taky jenom z MK1 Heavy Tanků. No, jasně, jasně. Ježíši. Jenom nevím, jestli tady ten tank je tady na furt, ale jestli jo, tak... O, dobře zasažen. Koupil to. Koupil to jak rohlíky na Vánoce. O, rohlíky, kapra. Ne rohlíky. Fakt. On to koupil můj řidič, jo, ty čuráku. Pocem, ty hajzle. Lidi, já si myslím, že tohodle dáme, já to cítím. Jedna rána a je down, jedna rána a je down. Já tomu věřím. Yes, down. Jdeme si pro další tank. O, tady můj kámoš docela koupil silnou salvu. Tamhle jeden tank bychom mohli sundat na jednu ránu, tamhle dvě rány. Oho, to nepříjemně koupil. A ovšem, on je tady někde u mě? Jo, tady. Přímo pode mnou si to frčí tank, MK1 Heavy Tank. OK, jak jinak? Bohužel já mám poškození hledí. Řidiče mám. Pozor, pozor, musíme se natočit čikovně. Čekat, až vyjede ta svině. A nebo tam je tak debil. Guten Tag. Jej, Daňánku. Se na to stalo s kamerou. Pic! A kurva. Tak jsem dead. Nevadí. Nevím, jestli to má cenu se koukat na tady to, jak tady všichni bojují, ale já dám návrat do garáže. Toto je trojkový tank, jestli se nemýlím. MK1 Heavy Tank. Na jedničkový. Dokonce jedničkový tank. Mohli bychom se dát ještě jednu hru za tohle. A tohle se mi hrálo docela dobře. Říkám docela, ne hrálo dobře. Ej, dej bitvu. Bitva! Dej bitva. Ne! I co to je? Mám nějaký opatlený display nebo nevím. Kdyby se jak dlouho točíme už. 4 minuty. Nevím, dáme tak 3 bitvy. Možná jenom s MK1 Heavy Tank uvidíme.
A tady ten tank jsem dneska dostal, přísám, že před 5 minutama jsem zapl hru, kouknul jsem se, co je tady novýho, a řekl jsem si, a proč to nenatočit? Tak jsem to šel natočit a najednou koukám, že tam mám tady ten tank, MK1 Heavy Tank, vůbec nevím, kdo ho tam přidal, proč ho tam přidal. Ovšem víme, že tady ten tank není pravdivý, protože se na to koukněte, to je... Fuj. To je tak hnusně velký tank, že už se mi nelíbí. Nabíš, tak zbytečně nestřílej, ty debile. Stay together. Já bych možná jel někam kempit, ale nevím kam. Unibrácho. Oh, tady bude slušná šikana. Bude slušná šikana. Až uvidím. Já nevidím, ale je to za kamenem. Je v pytli. Z boku jsem se všim, že jsem mu dal damage až 100. Jsem mu bral až 100 HP. Zkusíme znova. Pim. Ano, je to tak. Z boku dáváme... damage nepředstavitelný 106. To já bych se vzal štuga a na jednu ránu propálený jak hovno. Na sračky propálený. O, ten to kupuje, to je šikana. A ne, nikdo ho dodělal, jste takový smradí. Ale oni mi vyžrali kill, smrdí. To je jedničkový tank nebo trojkový? Myslím, že jedničkový, protože trojkový tady to není ani on. Tady dává nepořádný damage, to štuk dává 200 skoro. A co se myslí, že když mi rozbiješ pás, že na tebe nemůžu střílet? A co, jako to umím taky. Ale kluci, hodil by se mi help, protože jdou do mě dva kreténi. Co ty čuráku? Cože? Tak to umřu. R.I.P. R.I.P. Já nejsem žádný pro, jako profík v tady tom. No, já doma se dávra do garáže a pojďme se dát jednu hru ze Štuga. Ze Štugem jsem dlouho nehrál, takže bych mohl se dát bitvu ze Štugem. Tak. Oh, Štuk. Nádherný tančík. Oh, tančík. To už je pořádný tank. Dá se říci. Ale oproti KVčku, to je pořád slabý. Proti KV jedničce. No, proti KV dvojice, to nemá vůbec žádnou šanci. Ropné pole. Tady tu mapu zrovna nemám rád. Možná se domluvím s kámošem, kdyby si zahrál s ním nějakou hru. Ale nevím, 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 nevím. Ale určitě se jako zeptám, kdo by se ze mnou zahrál. O to SUčko, to je nabušený. Ale mám taky pěkně nabušený tančík. Vrm, vrm, vrč. A určitě nebudeme trolit. Krásná, ta AT8 je oproti mně úplně taková obrovská, ty vole. Jsi takový malinký. OK, jedeme u stěny. Dobrý začátek. Omlouvám se za menší lagy. Dobrý začátek. Jako svýmem. Tak to je ještě lepší. A to může být nejlepší začátek. A do prdele. Zmrdi se nás šli podívat.
Jenom mi dostřelil ty čuráků. Ha, já jsem minul, kurva. Ne, ten. Je to zatím docela dost vyrovnaný, až na to, že mi ten čurák hitnul. Vole, opa, se na mě vystřelil. Ti říkám, vole, zlámu dělám na dva kousky, vole. Oni mají 900 HP, jenom 500. No teď už mám jenom 400. Něco. Ale ne, já jsem nestěl vystřelit. Zbyteče promrhaná střela. Myslím, že bych si tu na něj mohl počkat, protože on bude zdrhat. Ale ne, tak je dead. Tady mě zlobí tady ty dva kreténi. To je 34, mě tak sere, to snad už není možný. Jdem na ní? Ježiši Maria, řídíme kopelej. Yes, právě jsme na něho dali, že ho musíme zabít. A já nevidím svůj tank, jo už no. Kdo byš rovně vystřelil, o tak nic, tak se ho nechte. Zmet si. Můj úkol je přežít až do konce, nemít nejvíc tam toho killu. A kurva. Zmrt se na mě podívat. No a někdo mě viděl. Kávečko a do prdele. Jsem to koupil. Ty vole, já ho nepropálím. Oh! Nice. Tady tu bitvu vidím asi jako vyhranou. Jsou poslední dva nepřátelské tanky. Tohle je jeden Churchill. Kurva, jdeme na něj. Ale ne, zase otáčím kameru. Jdeme na Churchill. To bude jízda. Jezdžane. Já ho zase nepropálil. Děláš si už ze mě srandu? No, dead. Nice. Vyhráli první bitvu. Yes. Koukneme se, kolik jsme dostali. Asi bych tady to video ukončil. Asi jo. Takže doufám, že se vám... No to ani náhodou. Doufám, že se vám toto video líbilo. Po případě dejte like, comment nebo subscribe. A čus.